Pro moderní dynamickou přesnou střelbu, která se vyznačuje tím, že se nestřílí jenom v leže, ale z různých poloh, s oporou té pušky a taky hodně na čas, na rychlej čas, jako je třeba PRS-ko, což je Precision Rifle Series, jsou důležitý takovýhle pomůcky, což jsou bagy. Ten bag mi umožňuje to, že když budu chtít použít nějakou takovouhle oporu pro tu zbraň, tak já použiju ten bag a šup tam s ní. Když je ta zbraň dobře vyvážená, jako v tomto případě, je relativně těžká a je v tom těžišti položena do toho bagu, jak ona tady drží úplně sama. Jo, ten bag mi vlastně umožňuje si to přesně namířit. Tak, zbraň mám bezpečnou a vtip je v tom, že já jsem schopný takhle poměrně rychle a poměrně přesně střílet. Obzvlášť pokud mám ráži, která má malý zpětný ráz. Tyhle ty bagy jsou různých konstrukcí, různých typů. Tenhle ten je relativně lehký, má asi 0,9 kg, je to od firmy Coltec, což je evropský výrobce. Ale mám tady i takovejhle, který má skoro 2,5 kg, je to italská výroba. A na oba dva lze předělat takovouhle destičku. Ta destička je vtipná v tom, že vlastně může mi ten bag připnout na arkalištu. Zase, když mám na té spodku té zbraně nebo té pažby arkalištu, tady u téhle té pažby je vlastně po celý dílce, tak já už můžu rovnou běžet s tou puškou v tom těžiští prostě položit na tu překážku a ono už to tam je, nikam mi to jakoby nesjede. A zase je to úplně stejný princip a jedu poměrně rychle a jedu poměrně přesně. Zase, když ta zbraň moc nekope a když je dobře vyvážena. A to jsou právě ty důležité věci pro to PRS-ko, pro tu dynamickou střelbu moderní, kdy se střílí z různých pozic.